Národní hokejové federace, pan Petr Bříza. Děkujeme vám moc za rekordní mistrovství v Česku. Mistři světa roku 2024. Tým, který neprohrál ani jednou utkání v základní hrací době. Tým, který se nikdy nepřestal usmívat. Tým hrdinů, který se stal vzorem pro další generace. Tým, díky kterému na rok 2024 budeme vzpomínat se zlatým obleskem. To jsou oni, naši hoši, mistři světa! Zpívat neumím, ale chtěl bych. Tak jsme mistři Novácov! Domov můj, země Čech.